Ahoj děti, probíráme stranu označenou G1 a nyní se pustíme do třetího cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Výborně, přečti sloupce, to vám šlo velice rychle. Budeme číst sloupce nových slabik s novým písmenem. Tak to si připravíme pomocí motýla. Motýl G. Nastavte v puse a letíme. Gu. Go. Gi. Ga. Ge. Gi. Výborně, tak teďka změníme kytičky, protáhneme je. Go G, G, gi ge ga Tak výborně, nyní je řada na vás, abyste si přerušili video a sloupce samostatně přečetli. Až to budete mít připravené, vraťte se, vezmeme si ještě interaktivní cvičení a bude to ubíhat. A rychle přerušte video. Máte natrénováno. A říkal jsem, že to bude ubíhat rychle. Gi. Gi. GA GO GE GU GO GA GA GO GI GE že jsem to měl pustit ještě rychleji, tak možná příště. Dobře, a poslední, ano, je čtení psacího písma. Tak to máme takhle vedle a čteme pořádku. První řádek slabik. Gi, ge, ga. Druhý. Gi, gu, go. Gago. Gí. Čtvrtý. Go. Ga. G. Výborně. Já si myslím, že slabiky s písmenem G zvládáte.